čas si chce vzít 6 metrů Sky. No, to tam je, no. Tyjo, tak své brýle jsem nenašla, to jsem našla u tebe chodit Vítko hodinky, kdy máš tak rok jsem nebyla. Vidíš. To bude. Jsme se stavili v EQB a vyzvedli jsme se 600 metrů skáje! Tak, 100 metrů. Don't act like you know me, like you know me, na na, yeah. I am not your home.
pamra pampelišky. Kacek a jaká vrána. No to nenatáčej.